Vítejte v Lunaparku! Vlastně je to film, který obsahuje neskutečné množství prostředí, neskutečné množství loutek, charakterů, což mně přišlo vždycky jako výzva, jak vlastně vyrobit animovaný svět co nejživější, nejkomplexnější, nejopulentnější. 3, 2, 1, jsi šampion! Vzhledem k velikosti celého projektu jsme velmi brzo pochopili, že patrně nenajdeme v České republice jedno studio, kde by se dal celý ten film zrealizovat. A po fázi úvah, kdy jsme uvažovali, jestli se dá taková produkce rozdělit do více malých studií, jsme dospěli k přesvědčení, že bude potřeba vlastně postavit studio takřka na zelené louce. Vlastně to, čeho jsme se hodně báli, jestli tady u nás bude dostatek lidí na to, aby tenhle projekt dali dohromady, tak to už teď víme, že jsou. Tak to bylo opravdu radostné. U vícestranných evropských koprodukcí, jako je příklad našeho filmu, je vždy pro producenty velký oříšek, jak rozdělit výrobu mezi spolupracující země. V našem případě to dopadlo tak, že v České republice jsme většinu filmu natočili, vyrobili velkou část dekorací a loutek. V Polsku jsme vyrobili část loutek, konkrétně všechny myšáky, a spolupracujeme s polským hudebním skladatelem. Ve fázi, kdy se připravovaly loutky a dekorace pro natáčení, jsme se dostali do poměrně neúplně standardní situace, kdy štáb vyrábějící loutky byl rozdělený do 2 států. Museli jsme komunikovat mezi Českou republikou a Polskem. V Polsku se vyráběla asi 1/3 loutek, v České republice zhruba 2/3 loutek. A nejabsurdnější, nejzvláštnější na té situaci bylo, že jeden z hlavních hrdinů se vyráběl v Polsku a druhý u nás v Čechách. Bylo potřeba zajistit co nejlepší komunikaci pro to, aby ty loutky vypadaly jako z jedné dílny, aby vypadaly jako od jednoho autora, aby ti 2 hlavní hrdinové, když stojí vedle sebe, nebyli každý jak z jiného filmu. Przy produkcji tych lalek pracowało niemal 10 osób. Są to twórcy związani z Łodzią, którzy specjalizują się w produkcji animacji lalkowej. Pracowali przy bardzo wielu światowych projektach. To, co było trudnością przy produkcji tych lalek, to była komunikacja pomiędzy głównym producentem i reżyserami, którzy byli w Pradze, a twórcami, którzy byli w Łodzi. Vzhledem k tomu, že film je určený nejen pro české publikum, ale chtěli jsme a priori vytvořit film, který je pustitelný kdekoliv na světě, museli jsme přistoupit na standardy, které v České republice nejsou nutné, jako například mluvící loutky. My jsme oběma těm loutkám museli vytvořit mimickou hlavu, obzvláště v případě lišáka. To byla veliká výzva, protože jsme s tím neměli zkušenosti, učili jsme se to od začátku, nakonec to teda zaplať pánbůh dopadlo dobře. A ta hlava toho lišáka, takhle jako od voka si tipnu, má v sobě dobrých 12-15 součástek, které všechny musí fungovat u 8 identických lišáků úplně stejně. Všechny ty loutky, všechny ty charaktery vznikly nejprve v počítači, nebo drtivá většina, obzvlášť těch, co putovali přes hranice, vznikla nejprve v počítači a přes hranice se přesouvaly ve formě počítačových dat. My jsme si je v České republice tiskli na 3D tiskárně, abychom je viděli jako v prostoru a v reálu, a poté jsme je ve formě dat posílali do Polska, kde si je taky tiskli. Tím pádem jsme vlastně jako přechytračili tu obtíž s převozem modelínových nebo hliněných modelů. Et j'avoue qu'à chaque occasion où j'ai pu venir sur le tournage, j'ai vraiment été épaté, voire même bluffé par le professionnalisme des équipes qui, avec beaucoup d'enthousiasme, beaucoup d'énergie et relativement peu de moyens, ont réussi à faire un travail considérable, aussi bien sur la fabrication des décors que sur la fabrication des marionnettes. Je úžasný vidět ty lidi, jak velmi poctivě a opravdu upřímně pracují na tom, co my jsme si vypředstavovali a s čím jsem před nějakýma 6 lety přišla za Vladimírem, že bych to chtěla dělat.